člověk dokáže ocenit dokonalý vynález, jako jsou blatníky, až když je nemá. Čau, tady je Mel Pondělí, novej den, jdeme na to. No, jsem celý špinavý. Ještě jenom balem balíky. Jinak do práce to je asi 7 kiláků a trvá mi to 25 minut. Myslím si, že to rozhodně není pomalejší než tramvaj. Musíme jezdit pořád, no. Jdu pracovat. Hotovo. Teď jsem začal nechávat kolo venku před kanclem. Riskuju, že mi ho někdo ukradne, ale to by si naběh. Už jsem doma. Na tom kole to není úplná sranda. Musí člověk dávat pořád bacha. Ale zvládl jsem to. Běh je krásný. Po dlouhý době v aeroglidech, sníh je pryč. Nová čepice, co jsem vyhrál na závodech, to se vždycky hodí. Zkusím běžet pomalu a jistě. A nevím kam. Hotovo. 7 kilometrů, pohodička, chtěl jsem ležet v klidu zase trošku jiným okruhem a docela to vyšlo. No jo, ale teď jsem si odbyl to jednoduchý a vzhůru do Vltavy. Zase otužování, je teplejc, ale voda bude pořád studená, už se těším. Táta s Hankou podváděli, byli v sobotu, takže mají na otužováno navíc. To je tak ledový, že to není možný už. Jako fakt, kdyby nešel táta a Hanka, tak tam nikdy v životě nevlezu. Vůbec nehraju na hrdinu. 3 minuty úplně bohatě stačí. No ano. Dobrý, že vás nohy nebolej, protože vám umrznou. Dobrý, tak já tam vydržím 3 a lidi tam vycházejí po 15 minutách. To je jiný level otužování. Krása. Teď už to mám za sebou, teď už jsem veselý. Po toho otužování má člověk pocit jako po nějakém výkonu, že něčeho dosáhl. Ale by zima strašná. Jedu domů. Už to je vlastně moje 3. otužovecká sezóna a zdá se mi, že ten start letos je fakt nejhorší zatím, co bylo. To se prostě nedá naučit, to je každou sezónu to stejný utrpení. Ale to fakt se nandá. V noci, jak magoři, lezeme do Vltavy. To se prostě člověk směje sám sobě. Fakt, že jo. Dobrou noc.